tisíciletý vývoj mešní liturgie bychom mohli přirovnat k dlouhodobé stavbě vznešeného chrámu, ve kterém jeho budovatelé s největší úctou uchovávali a rozvíjeli, co Duch Svatý vnukal od počátku jejich předkům, aby tak projevili svou víru, lásku a zbožnost k trojedinému Bohu, který vlastního syna neušetřil, ale za nás všechny ho vydal, aby každý, kdo v něho uvěří, jí jeho tělo a pije jeho krev, měl život věčný. Všechny prvky a složky tohoto veledíla jsou tedy určeny k jedinému cíli. K bohoslužbě smíru, prozeb, díků a chvály nejvyššího Boha a k přijetí jeho nekonečných darů. Při pohledu na chrámy minulosti je i nevěřícímu návštěvníku jasné, že tyto prostory jsou určeny zcela jinému účelu než jiné, sebe monumentálnější stavby, že se zde koná něco zcela nadzemského. Nejen výstavné a honosné městské chrámy, ale i venkovské kostely svědčily vždy o tom, že slouží k tomu, aby přijali a uvítali nejvznešenějšího hosta. Srovná-li však takový návštěvník tyto výrazně sakrální objekty s mnoha současnými kostely, nemůže se ubránit dojmu, že se zde jedná nejen o změnu stavebního slohu, ale přímo o změnu účelu. Posvátná vznešenost ustoupila civilní všednosti, která staví mnohé tyto budovy naroveň staveb běžné občanské vybavenosti. Nové liturgické prostory jakoby neočekávaly příchod nejvznešenějšího hosta, ale někoho, kdo už nezasluhuje takových vysokých poct a klanění, jak tomu bylo dříve. Ve skutečnosti se nezměnil host, nemohl se změnit, protože je věčný a bez proměny. Změnili se hostitelé. Zdá se jim, že jejich postavení se natolik změnilo, že mohou od dosavadních projevů úcty upustit. Nepoužívané drahocenné obřady se měly stát jen památkou, podobně jako naše korunovační klenoty, které už nemají koho korunovat. Díky Bohu nestalo se tak. Vraťme se tedy k nim a podívejme se tedy na ně zblízka, abychom mohli posoudit, zda by to nepředstavovalo ochuzení naší víry, naší zbožnosti, naší úcty, kdybychom je chtěli definitivně odložit. Úvodem několik obecných znaků, které jsou pro mimořádný ritus charakteristické. Mimořádný ritus vede kněze k tomu, aby od okamžiku, kdy začne se svou přípravou ke mši svaté, všechnu svou pozornost soustředil bezvýhradně k Bohu, podobně jako se k Otci obrátil božský spasitel, když se v zahradě Getsemanské připravoval na svou krvavou oběť. Po přípravných úkonech klanění, prozeb a kajícnosti doprovází kněz všechny své úkony konkrétní modlitbou. Modlí se při umývání rukou i při oblékání každé z jednotlivých částí liturgického oděvu. Během samotné mše svaté provází všechny svoje kroky a úkony příslušnou modlitbou a podobně také všechny modlitby provází náležitými gesty. Pokaždé, když vyslovuje doxologii, jméno Ježíš nebo Maria, sklání hlavu. Úklonou také uctívá v den jeho svátku světce, když jeho jméno vyslovuje v kánonu. Úklonem provází všechny projevy díků vzdání a klanění. Po proměňování uctívá pokleknutím přítomného pána pokaždé, kdykoliv má vzít do rukou hostii nebo odkrýt kalich a kdykoliv ho opět odloží a přikryje. Stupňové modlitby jsou další součástí přípravy na slavení mše svaté. Kněz se modlí tyto modlitby spolu se svými přisluhujícími služebníky. Stojí přitom čelem k oltáři pod jeho stupni. Tuto svou modlitbu začíná znamením kříže. Je to jednak znamení oběti na kříži, která má být nyní zpřítomněna, a jednak je to účinné znamení proti démonům a jejich pokušením. Kněz tím také dává najevo, že mši svatou neslaví svým jménem, ale ve jménu nejsvětější trojice,
Následuje 42. žalm Judica me Deus, který vyjadřuje touhu po Boží svatyni a radost Boží milosti a pomoci. Je to prosba o osvobození od nepřátelských úkladů. Vyjadřuje hlubokou důvěru v Boha, naše světlo a spásu. Žalm končí jako všechny žalmy malou doxologií neboli chválou Nejsvětější Trojice. Touto modlitbou se spojujeme se zástupy nebeských andělů, kteří ustavičně chválí Boha. Následuje vyznání hříchů. Kněz prosí nejdříve o zvláštní pomoc všemohoucího Pána, který svou mocí stvořil nebe i zemi. Pak se staví v duchu přímo před Boží trůn, obklopený anděly a svatými. Dovolává se jmenovitě Panny Marie, která nepoznala hříchu, svatého archanděla Michaela, který porazil Satana, svatého Jana Křtitele, hlasatele pokání, a apoštolských knížat, kterým byla svěřena moc odpouštět hříchy. Vyznává se však i před všemi přítomnými, protože naše hříchy poškozují celé mystické tělo Kristovo. Toto vyznání dělá v hlubokém kajícím předklonu stejně jako následnou prosbu o přímluvu výše jmenovaných nebeských představitelů. Setrvá v úklonu i během odpovědi, ve které ministranti prosí za kněze, aby se Bůh nad ním smiloval a uvedl ho do nebe. Pak vzpřímen vyslechne stejné vyznání ministrantů nebo přítomného lidu, na které odpoví všeobecným rozhřešením. Lehce sehnutý pomodlí se na závěr ještě dva verše žalmu 84, které doplňují myšlenky z Confiteor. Ve vroucí touze, aby vystoupil do velesvatyně, tedy k oltáři, smyslí zcela očištěnou, prosí opětovně Pána, aby nás zbavil všech hříchů. Tento výstup také připomíná výstup Mojžíše na svatou horu Sinaj, aby zde rozmlouval s Hospodinem. Při prvním políbení oltáře se celebrant dovolává zásluh svědců, jejichž ostatky jsou v oltáři a na oltáři, a opětovně prosí o odpuštění všech hříchů. Projevuje tak svou úctu k svědcům a celé vítězné církvi. Toto políbení oltáře však patří především samotnému Ježíši Kristu jako projev lásky k božskému ženichu, kterému se kněz zcela zasvětil. Zvolání Kyrie Eleison bylo původně odpovědí na různé prosby, které se přednášely během procesí do chrámu, kde bylo určené stacio, místo slavení. Řečtina byla v tomto případě převzata bez překladu z řeckého prostoru a tvoří s hebrejskými výrazy Amen, Aleluja, Sabaot a Hosana výrazy tří jazyků, níž byla napsána tabulka Ježíš Nazarecký, král židovský. Jsou znamením univerzality církve. Devítinásobné volání smiluj se pochází z 9. století. Myslelo se přitom jednak na 9 andělských kůrů, ale především má význam trinitární. Každá ze tří božských osob se vzývá třikrát, protože žádná z nich není oddělena od ostatních dvou. Třikrát trojí zvolání také vyjadřuje naléhavost naší prosby. Prosbou o smilování vyjadřujeme vědomí naší bídy. Naučili nás tomu novozákonní prosebníci, kteří prosili vroucně Pána o uzdravení. Introit v dnešní době je žalmový verš a malá doxologie Gloria Patri, po které se verš opakuje. Zpěv introitu zavedl papež Celestín I., zemřel roku 432. Když v 8. století nastoupila praxe tichých mší, začal introit číst celebrant.
Tato praxe se pak ustálila ve 13. století i při zpívané liturgii, když žalm zpíval chór. Introit se čte na epištolní straně. Celebrant se přitom žehná znamením kříže, protože je to vlastní začátek mše. Stupňové modlitby měly přípravný charakter. Introit je jako příprava velkého dramatu, které bude následovat. Zpěv Gloria in excelsis Deo je velké chvalořečení. Má svůj původ na východě. Nejdříve se zpíval jen o Vánocích, pak jen při biskupských mších, protože biskupové byli srovnáváni s anděli. V 11. století přešel tento jásavý zpěv i do mší sloužených pouze knězem. Po Kyrie, ve kterém jsme prosili o vykoupení, vyjadřujeme v Gloria svou chválu a svou radost, že jsme vykoupeni. Slova zpěvu vyjadřují účast tvorů na velikosti a svatosti Krista. Orace. Kněz nejdříve políbí oltář a pak se obrací k věřícím. Tak je vyjádřena pravda, že nejdříve se musí spojit s Pánem a pak se teprve může obrátit k lidu. Pozdrav Dominus vobiscum, Pán s vámi, je známý již ve Starém zákoně. Ozývá se ve mši svaté vždy, když má znovu vyvolat pozornost věřících. Ve mši svaté to však není pouhý pozdrav, ale tato slova udělují zvláštní sílu. Proto může tento pozdrav používat jen jáhen a kněz. Před orací je to výzva, aby se přítomní připojili zbožně k modlitbě kněze. Odpověď et cum spiritu tuo znamená v hebrejštině prostě i s tebou. Orace se označují přesným a pregnantním stylem, který je plodem římského ducha. Mají úvodní oslovení, vlastní prosbu a závěr, ve které se církev odvolává na Kristovo prostřednictví.
Po oracích neboli modlitbách, ve kterých jsme mluvili my k Bohu, následuje další část mše svaté, bohoslužba slova čteného ze Starého nebo Nového zákona. Původně nebyly pro jednotlivé dny stanoveny pevné úryvky. K sjednocení, jaké známe dnes, došlo při reformě Pia V. O nedělích se čtou vybrané úryvky z listů apoštolů. Výjimku tvoří hod boží svatodušní, kdy se čte příslušný úryvek ze skutků apoštolů o seslání Ducha Svatého. Ve všední dny, zvláště v postní době, a o některých památkách a svátcích svědců jsou použity také starozákonní texty. Při zpívané mši svaté přednáší text kněz nebo podjáhen ve zpívané formě. Mezi čteními má své místo zpěv žalmu. V dnešní podobě je tento zpěv zkrácen na takzvané responsorium a verš. Zpívají ho zpěváci, schola, nejsou-li k dispozici, čte tento text kněz tichým hlasem. Zpěv se jmenuje graduální neboli stupňový, protože se původně zpíval na stupních oltáře. Amen.
Bezprostředně následuje zpěv Aleluja, ke kterému je připojen verš, který je buď převzat z písma nebo z církevní tvorby a váže se vždy na konkrétní svátek nebo památku. Protože graduále a aleluja mají radostný charakter, nahrazuje je v zádušní mši a ve mši kajícího charakteru takzvaný traktus. Je to souvislý text, nemá verš a responsorium. Také traktus je určen ke zpěvu zpěváků, jinak ho čte celebrant tichým hlasem. Sekvence jsou rozsáhlejší zpěvy, které se vyvinuly ze zpěvu aleluja. Mají hymnický charakter a jsou po textové i hudební stránce skvosty mezi liturgickými texty. V některých misálech jich bylo dříve několik desítek. Oficiálně se jich zachovalo 5. Přednesem úryvku z Evangelia bohoslužba slova vrcholí. Proto je spojena se zvláštními obřady. Ministrant přenese nejprve mešní knihu na evangelijní stranu oltáře. Kněz se hluboce skloněn uprostřed oltáře modlí. Očisti mé srdce i rty, všemohoucí Bože. Jako jsi kdysi žhavým úhlem očistil rty proroku Izajášovi, tak ve své milosrdné slitovnosti očisti dobrotivě i mne, ať jsem schopen důstojně hlásat evangelium. Pane, uděl mi požehnání. Pán, ať je na mých rtech i v mém srdci, aby hlásal evangelium důstojně a náležitě. Zpěv nebo četba Evangelia začíná pozdravem Dominus vobiscum s obvyklou odpovědí. Pak se odebere na evangelijní stranu oltáře, aby zde zpíval nebo četl příslušný úryvek Evangelia. Stojí přitom natočen částečně doleva, takže vzhledem k orientaci oltáře na východ se obrací směrem k severu, kde u nás slunce nikdy nesvítí, takže sever symbolizuje krajinu tmy. Pak následuje sekvencia Sancti Evangelii, to znamená pokračování svatého Evangelia. Po skončení čtení nebo zpěvu celebrant políbí posvátnou knihu v místě začátku úryvku a modlí se. Slovy Evangelia, nechť jsou zahlazeny naše viny. Od nejstarších dob následuje po evangeliu kázání. Dokládá to svatý Justin. Ve dny, které se nazývají neděle, koná se shromáždění všech, kteří bydlí ve městě nebo na venkově. Po četbě slova apoštolů nebo proroků má celebrant promluvu, která vybízí k přijetí všech dobrých podnětů. Vzorem je praxe v židovských synagogách, jak to známe z evangelia. Potřebu takových výkladů ukazuje příklad ze Skutků apoštolů, kapitola 8, verš 31. Kázání ve mši svaté však není jakákoliv náboženská přednáška, nýbrž autoritativní hlásání katolické pravdy. Je to promlouvání ve jménu Ježíše Krista, proto je vyhrazeno knězi nebo alespoň jáhnovi.
Kazatel má hlásat jen nesporné pravdy a vyhýbat se sporným názorům. Evangeliem, respektive krédem, končí mše katechumenů a začíná vlastní oběť mše svaté. Zde stojí na prvním místě o větších svátcích a nedělích vyznání víry. Je to na jedné straně upevnění toho, co jsme slyšeli ve čteních a v kázání. Na druhé straně je to také nezbytná podmínka pro vstup do nejsvětější části mešního obřadu. V jeruzalémském chrámě byla svatyně a velesvatyně oddělená chrámovou oponou. A velekněz tam vstupoval jen jednou za rok. Při Kristově smrti se tato opona roztrhla na znamení, že si nyní otvírá přístup do velesvatyně. Jedinou podmínkou je pravá víra. Kdo chce přijít k Bohu, musí uvěřit, že Bůh je a že odměňuje ty, kdo ho hledají. Víra a svátost víry, křest, jsou tedy nezbytné podmínky pro účast na kultu. Charakterem křtu získává věřící účast na všeobecném kněžství a je tak uschopněn mít zvláštní účast na božím kultu. Kdo není začleněn do mystického těla Kristova, i když je přítomen, nemá na bohoslužbě podíl. Proto byli dříve nepokřtění po kázání propuštěni. Krédo bylo původně podstatnou částí křestní liturgie a do mše svaté vstoupilo nejdříve na východě za patriarchy Timotea v letech 511 až 517. Do římské liturgie bylo zařazeno roku 1014 Benediktem VIII. U příležitosti korunovace císaře Jindřicha II. Slova kréda, Bůh z Boha, světlo ze světla, pravý Bůh z pravého Boha, zrozený, nestvořený, jedné podstaty s Otcem, jsou v souladu s koncilem v Niceji odpovědí církve na ariánský blud, který tvrdil, že Otec Krista pouze stvořil. S pevnou vírou a důvěrou v Boha můžeme překonat i největší těžkosti, které nás potkávají. Při slavnostní bohoslužbě přinese pod jáhen na oltář kalich a sejme z něho vélum. Jáhen podá knězi paténu z hostií, celebrant pozvedne paténu ke kříži a krátce pozvedne svůj zrak. Pak s pohledem upřeným na hostii přednáší modlitbu. Krásná obětní modlitba pochází z 11. století a vznikla pravděpodobně ve Francii. Výraz neposkvrněná hostie předjímá slova kánonu, kde se mluví o Melchizedechově oběti. Slova se však vztahují nejen ke chlebu,
ale i k samotnému Kristu, protože jen z jeho obětí vychází odpuštění hříchů a spása všech věřících křesťanů. Když vyslovil modlitbu, dělá patenou z hostií znamení kříže nad místem, kam bude hostie položena. Zdůrazňuje se tím vztah celého úkonu k oběti kříže. Pak hostii položí na korporál. Ve mši s asistencí nalévá nyní jáhen do kalicha víno a pod jáhen přilije malou trochu vody. Jinak to vše vykoná sám celebrant. Vodu přiléváme do vína, protože jak věříme, tak učinil Kristus. Ve smíšení vína a vody spatřujeme v prvé řadě symbol sjednocení jeho božské a lidské přirozenosti. Tento obřad také naznačuje, že z Kristova boku vytekla při oběti na kříži krev a voda. Konečně má poukázat toto spojení vína a vody také na spojení věřících s Kristem. Voda zde zobrazuje přítomným boží lid, proto také kněz vodu před přilitím žehná. Během celé obětní modlitby celebrant pozvedá kalich a zrak má upřený na oltářní kříž. Modlitba krásným způsobem vyjadřuje, že oběť, která se zde přináší, není vůbec soukromou záležitostí. Nýbrž slaví se za celou církev a za celý svět. Je totiž pro svět nesmírně potřebná. Výstižně to vyjádřil otec Pio slovy. Země by spíše mohla existovat bez slunce, než bez mše svaté. Před postavením kalicha na oltář činí s ním celebrant opět nad tímto místem znamení kříže, jak tomu bylo po obětování chleba. Skloněn nad připravenými dary modlí se kněz dvě krátké modlitby. V první pokorně prosí, aby Bůh našel v oběti zalíbení a ve druhé svolává na obětní dary požehnání Ducha Svatého. Modlitba k obětování vyjadřuje krásně smírný charakter mešní oběti. Něco takového zcela odmítal Luther, který proto celé obětování vyloučil. V souladu s jeho požadavky byly v Novus Ordo vytvořeny nové texty, které nemluví o oběti, ale uvádějí přítomné do atmosféry hostiny. Tomu odpovídá i zacházení s patenou, na které leží hostie celou dobu mešního obřadu, protože už nejde o charakter oběti, ale hostiny. Při slavné liturgii následuje okuřování darů a oltáře i všech přítomných. Celebrant si na epištolní straně umývá ruce a modlí se přitom slova žalmu 25. Touto modlitbou prosí o očistu a odloučení od hříšného světa a současně vyjadřuje svou lásku k Božímu domu.
když se vrátí do středu oltáře, pohledne krátce na oltářní kříž a hluboce skloněn s rukama sepjatýma a opřenýma o oltář, obrací se v závěrečné modlitbě obětování k celé svaté Trojici, aby přijala oběť, kterou přinášíme na památku smrti, zmrtvých stání a na nebe vstoupení Páně a ke cti svědců. K jejich výčtu z modlitby Confiteor připojuje ty, jejíž ostatky jsou v oltáři uloženy a k jejíž cti je mše svatá slavena. Pak políbí oltář a obrací se k lidu, aby i jej vyzval k modlitbě. Oslovení bratři připomíná oslovení známé z listů apoštolů, kteří tím vždy míní všechny věřící bez ohledu na stav nebo pohlaví, neboť tyto rozdíly jsou před Bohem zcela vedlejší. Odpověď lidu znovu zdůrazňuje výsadní roli kněze, z jehož rukou má Bůh přijmout přinášenou oběť k našemu posvěcení a užitku celé svaté církve. Poslední modlitbou této části mše svaté je takzvaná sekreta, neboli tichá modlitba, někdy také nazývaná oratio super oblata, modlitba nad obětovanými dary. Tato modlitba navazuje na úvodní oraci. Společným rysem těchto prozeb v mešních textech je prosba o milostivé přijetí oběti a rozmnožení darů milostí s připomínkou slaveného tajemství podle liturgické doby. Ve mších ke cti svatých a světic se tiché modlitby dovolávají jejich vzoru a jejich zásluh. Slova per omnia secula seculorum jsou závěr sekrety. Při následujícím Dominus vobiscum se již celebrant neobrací k lidu. Vstoupil již do velesvatyně v posvátné soustředěnosti a lid zůstavil za sebou. Na to pozvedá ruce dosud položené na oltáři a vyzývá věřící surzum corda, vzhůru srdce. Je to obměna slov z Jeremiášova pláče 3. kapitola 41. verš. Pozvedněte svá srdce i ruce k Pánu na nebesích. Tato slova jsou velmi stará a vyzývají nás k bdělosti a pozornosti. Svatý Cyril je chápe jako výzvu, abychom se odvrátili od všech pozemských záležitostí. S otevřeným srdcem máme odpovědět Habemus ad Dominum. Máme je u Pána. Výzva Gratias Agamus Domino Deo Nostro, vzdávejme díky Pánu našemu Bohu, vyjadřují již to, co je podstatou preface, a to je slavnostní díkůvzdání. Věřící odpovídají souhlasně. Dignum et justum est. Tak je to vhodné a správné. Vlastní preface. Text preface navazuje na poslední odpověď lidu. Pokládáme za povinnost vzdávat díky Bohu, a to vždy a všude, protože Boží prozřetelnost nás ustavičně provází a vede k tomu, co je pro nás nejlepší. Díky si Bůh zaslouží nejen za pozemské blaho a časné statky, ale především za vykoupení, milost víry, přijetí za syny a za dar svátostí. Musíme se naučit děkovat i za kříže, zkoušky a všechno těžké v životě, protože i to je milost Boží. Zvláštní důvody k díkům jsou v jednotlivých prefacích různé. Jen ve velikonoční prefaci a v prefaci o apoštolech není zmínka o díku, ale i hned propuká jásot nad vítězstvím velikonočního beránka. Sanctus a Benedictus. Preface vyústí do chvály serafů, ke které se máme připojit ve zpěvu Sanctus. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, plenisunt celi et terra gloria tua. Tato slova jsou s malou obměnou převzata z Izaiáše, 6. kapitola, verš 1, kde Bůh na trůně naslouchá zpěvu serafů. Chválíme tak Boha, který má nekonečnou vznešenost, nedotknutelnost a majestát. Sanctus se objevuje ve všech liturgiích. Slovy Hosanna in excelsis, Benedictus qui venit in nomine Domini, oslavujeme Ježíše Krista, který vjel v průvodu do Jeruzaléma. Sanctus a Benedictus velmi vhodně uvádějí kánon,
protože záhy při proměňování se stoupí pán na oltář, aby zde obnovil nekrvavým způsobem svou oběť. Sanctus se kněz modlí skloněn, při Benediktus se napřímí a žehná znamením kříže, aby se sám připravil na důstojnou oběť. Kánon je vlastní srdce mše svaté, neboť jeho modlitby obklopují zázrak proměňování chleba a vína v tělo a krev Ježíše Krista. Tridentský koncil o kánonu říká, protože svaté se má vykonávat svatě a tato oběť je nade vše svatá a protože musí být vykonávána důstojně a s úctou, zavedla katolická církev před mnoha lety posvátný kánon, který je čistý od všech bludů a není v něm obsaženo nic, co neodpovídá v nejvyšší míře potřebné vůni vzhůru stoupající svatosti, zbožnosti a úctě těch, kteří ji Bohu přinášejí. Vznik kánonu. Zpočátku se v Římě i v jiných církvích používaly improvizované modlitby celebranta, které se jen přidržovaly určitého schématu. Již ve 4. století byl kánon v podstatě pevně stanoven. Dodatečně přibyly modlitby za živé a zemřelé. Již za Řehoře Velikého, zemřel roku 604, měl kánon definitivní podobu a zůstal nezměněn. Modlíme se tedy kánon stejnými slovy jako nesčetní kněží, biskupové a svědci. Tím vstupuje do naší doby něco z věčnosti. Na věčnosti totiž neexistují žádné změny. A tak je kánon srdcem mše svaté, které se nepřizpůsobuje módě ani duchu doby. Proto zůstává kánon stále stejný, jako je stále stejná mše den co den. Svatý Jan Zlatoustý říká, my obětujeme vždy totéž, nikoliv dnes beránka a zítra něco jiného. Luther kánon nenáviděl, protože zdůrazňuje obětní charakter mše svaté. Podle jeho názoru je kánon rozkouskovaný a odporný jako nečistá pěna z odpadků různého původu, který sestavil nějaký mnich nebo sám ďábel. Jak známo, v novém ritu se zřídka používá, i když je v mešní knize uveden na prvním místě. Tichá modlitba, stejně jako latinský jazyk, jsou výrazem nepochopitelnosti a nevýslovnosti tajemství, které se na oltáři odehrává. Důvodem pro tichou modlitbu bylo posvátné utajení. Posvátná slova mají být chráněna před profanací. Ve středověku bylo běžné, že lid text kánonu a slova proměňování neznal. Proto také z té doby schází zcela vysvětlivky těchto textů. Důležitým dodnes platným důvodem pro tichou modlitbu kánonu a slov proměňování je, že jsou to slova vyhrazená výlučně knězi. Jen sám posvěcený kněz proměňuje svátostné způsoby a zpřítomňuje oběť na kříži. Lid se má sice k oběti kněze a Krista připojit a obětovat sám sebe věčnému Otci, ale na zpřítomnění obětí kříže tím nemá podíl. Tridentský koncil toto mlčení přísně chránil. To vrhá významné světlo na liturgickou reformu Pavla VI., který tichou modlitbu zrušil. Tvrdí se do omrzení, že lid může porozumět mši jen pokud se modlí v mateřské řeči. Ale skutečnost je taková, že většina návštěvníků o mši nic neví a přitom si myslí, že ji znají. Tak dlouho se usilovalo o to učinit věřícím mši srozumitelnou, až se stala nesrozumitelnou. Protože z modliteb bylo přitom odstraněno všechno, co souvisí s úctou a tajemstvím, má mše pro moderního člověka malou cenu. Ticho dále podporuje soustředění a klanění. I když je společná hlasitá modlitba důležitá, je vhodné, aby se lidé v době hektického spěchu a povrchnosti naučili tiché a usebrané modlitbě. Prokázalo se, že lidé při prvním styku s tradiční mší přijali tiché modlitby jako působivý protiklad, umluvené nové mše, a ocenili s povděkem příležitost k tiché modlitbě v nejposvátnějších okamžicích mše svaté. První modlitby kánonu, te igitur. Někdo by očekával, že při slavnostním zpěvu andělů
a oslavě přicházejícího spasitele bude i hned následovat svaté proměňování. Ale církev má na srdci naléhavé záležitosti, které by chtěla předložit Bohu. Proto posvátný okamžik poněkud odsouvá. Její záležitosti vstupují do kánonu a zaujímají v něm široké místo. Jako boží vnuknutí se jeví skutečnost, že římský kánon začíná písmenem T, které se ze všech nejvíce podobá kříži. Již od 10. století bylo toto písmeno vždy zdobeno obrazem ukřižovaného. Od 12. století se uvolnilo od textu a stalo se samostatnou stránkou s obrazem ukřižovaného. Od té doby se nachází v misále na začátku kánonu celostránkový obraz ukřižovaného, který připomíná celebrantovi, že stojí u oltáře, aby zpřítomnil oběť na kříži. První modlitba. Te igitur ad fidei cultoribus. Slovo igitur tedy odkazuje zpětně na prefaci, která se obracela k všemohoucímu Otci věčnému Bohu. Tak jako jsme v prefaci skrze Krista děkovali, tak nyní prosíme Otce rovněž skrze něho a odvoláváme se tak na jeho zásluhy. Prosíme o přijetí a o požehnání obětních darů. Vyprošované požehnání znamená předposvěcení a současně prosbu, aby je Bůh proměnil a stali se pro nás zdrojem požehnání a milosti. Celebrant pozvedá nejdříve zrak i ruce k nebi. Ty pak v hlubokém předklonu sepne a položí na oltář. Při slovech supplices rogamus ad petimus pokorně žádáme a prosíme, políbí oltář, aby se v lásce spojil s Kristem, o jehož zásluhy se modlitba opírá. Znamení kříže se v kánonu vyskytují poprvé v 8. století. Poukazují na svátostné zpřítomnění oběti na kříži. Druhá část modlitby prosí nejdříve za katolickou církev. Z toho je zřejmé, že žádná mše svatá není soukromou záležitostí, nýbrž že je vždy slavena za spásu celé církve a představuje tedy veřejnou bohopoctu. Předmětem proseb jsou čtyři dobra. Pokoj, ochrana, jednota a vedení. Pokoj. Aby Bůh obdařil církev vnitřním i vnějším mírem, aby mohla v klidu plnit své poslání. Ochrana. Aby Bůh chránil církev před nebezpečími ze strany vnitřních i vnějších nepřátel. Jednota. Jednota spočívá ve víře a v lásce. Všechny věřící spojuje stejná víra skrze božskou lásku, kterou Bůh vlévá do srdcí, pokud nejsou ve stavu smrtelného hříchu. Jednota ve víře je základem, ze kterého vyplývá jednota v lásce. Tento důležitý rys pravé církve je dnes zatemněn skutečností, že mnoho teologů, kněží i samotných biskupů beztrestně hlásá bludy. Svazek jednoty má nahradit ekumenismus, který je však prvek ryze lidský a přirozený. Proto zde prosíme, aby Bůh církvi daroval opět nadpřirozenou víru a nadpřirozenou lásku. Vedení. Církev svatou vede Duch svatý. Protože tak činí prostřednictvím papeže a biskupů, prosíme tím současně o dobré pastýře. Memento zaživé. K obecné prosbě za všechny pravověrné věřící se pojí prosba za ty, které má kněz obzvláště na mysli. Jsou to v prvé řadě ti, kteří věnovali mešní stipendium na svůj určitý úmysl. Plody mše svaté mají nekonečnou hodnotu. Kněz může mít na mysli další osoby a úmysly. Mše je plodná především pro ty, kteří se jí účastní se zbožnou odevzdaností. Za ně všechny kněz obětuje a k jeho obětí se připojují ti, kteří přinášejí v oběť sami sebe, i když ne kněžským způsobem. Největší záležitostí, o kterou při mši svaté prosíme, je věčná spása. Je však možno prosit i o časné záležitosti. Věřící je vyprošují nejen pro sebe, ale i pro ty, s nimiž jsou nějakým způsobem spojeni. Památka svatých. I v jiných liturgiích se setkáváme s tím, že připojují vzpomínku na některé své svědce. Tím, že se vědomě zařadíme do společenství svatých,
získávají naše prosby větší účinnost. Svatý Jan Zlatoustý říká, že je to pro světce velká čest, jestliže jej jmenujeme právě tehdy, když se zpřítomňuje Pánova smrt, abychom získali plody nevýslovných tajemství jeho oběti. Další modlitby kánonu Hanc igitur. Druhá modlitba kánonu je prosbou o přijetí přinášené oběti. Dříve se přednášely konkrétní prosby obětujícího kněze i věřících, ale ukázalo se, že je nutno se omezit na hlavní prosby. Za nově pokřtěné, za mír a za spásu. Tak to stanovil svatý Řehoř Veliký kolem roku 600. Prosba o záchranu před věčným zavržením byla vždy aktuální, protože dříve nepanoval takový spásný optimismus, jaký zdomácnil v moderní době. Církev vkládala knězi denně do úst prosbu za záchranu před peklem. Quam oblationem. Poslední modlitba před konsekrací je prosbou za proměnění darů a je adresována výslovně Duchu Svatému. Prosíme, aby Bůh tyto dary požehnal, aby se mohly stát tělem a krví Kristovou. Při prvních třech atributech dělá kněz třikrát kříž společně nad oběma obětními dary a nakonec pak žehná odděleně hostii a kalich. Těchto pět křížů poukazuje na pět Kristových ran. Proměňování. Zpráva o ustanovení. Jelikož slova, která pronesl Ježíš při poslední večeři, proměňují chléb v jeho tělo a víno v jeho krev, nachází se zpráva o ustanovení ve všech liturgiích. Ačkoliv biblické zprávy v evangeliích svatého Matouše, Marka, Lukáše a v prvním listě Korinťanům jsou obsahově zcela shodné, neexistuje mezi nimi naprostá slovní shoda a také mezi jednotlivými liturgiemi jsou odchylky. To se vysvětluje tím, že mše svatá se slavila ještě dříve, než byly texty evangelistů a svatého Pavla napsány. Pravděpodobně biblické texty odpovídají té liturgii, které se pisatel účastnil. Poté, co byly texty napsány, ovlivňovaly přirozeně opět liturgii. Lidská osoba kněze zde ustupuje zcela do pozadí. Nikde nejedná kněz tak hluboce in persona Christi jako při konsekraci. Úvodní slova qui prydie quam paterétur jsou vlastní všem západním liturgiím, zatímco východní liturgie začínají slovy podle svatého Pavla v noci, kdy byl zrazen. Přívlastky svatých a ctihodných pro Kristovy ruce jsou dodatkem ze zbožnosti a úcty k rukám, které během života vykonali mnoho dobrého a uzdravili mnoho nemocných. O tom, že by Pán před ustanovením Eucharistie pozvedl oči k nebi, není v písmu řeč. Učinil tak však před rozmnožením chleba a před vzkříšením Lazara. Pokládá se proto za samozřejmé, že tak učinil i při modlitbě před proměněním. Vynechána jsou slova, které se za vás vydává, která uvádí Lukáš a Pavel. Konsekrační slova pro kalich. Úvodní slova jsou paralelní. Kalich se nazývá preklarus, skvostný, nádherný. Je to ozvěna žalmu 22. Protože oddělené proměňování těla a krve naznačuje násilné oddělení krve a těla při utrpení a smrti Kristově, je zde zmínka o ovoci Ježíšova umučení. Jako byla starozákonní smlouva posvěcena krví, tak byla také prolitím Kristovy krve založena nová a věčná smlouva. Slova Mysterium Fidei nepatří k původním textům proměňování, ale vyskytují se již v 7. století. Původ není dnes zcela jasný. Protože při slovech proměňování krve je řeč o nové smlouvě, je tato krev prolita nikoliv za všechny, ale za mnohé. I když Kristus zemřel za všechny,
a všem otevřel možnost spásy, k nové smlouvě nepatří všichni lidé, nýbrž jen ti, kteří v Krista věří a vstoupili do jeho církve. Závěrečná slova, kdykoliv to budete konat, čiňte to na mou památku, opakují Kristův příkaz. Mše svatá se slaví právě na základě tohoto úkolu, který dal Kristus apoštolům při poslední večeři. Když kněz pronáší tyto texty, vstupuje zcela do Kristovy role a vyjadřuje tím, že se nejedná o přečtení zprávy o minulé události, nýbrž o jednání, které vykonává sám Kristus prostřednictvím kněze jako nástroje. Kněz tedy bere do svých rukou hosty a pak kalich, pozvedne oči k nebi, skloní hlavu při díkůčinění, požehná dary a skloněn nad nimi, rukama opřen o oltář, pronáší slova proměňování. Velké pozdvihování proměněných darů nastoupilo až ve 12. století. Důvodem byla žádost lidu. Je však možné, že toto pozdvihování se jinde praktikovalo již dříve. V 13. století se rychle šířilo a někde se přitom zpívaly eucharistické zpěvy. Ale brzy se opět vrátila atmosféra posvátného mlčení. Nejdříve byla pozdvihována jen hostie. Pozdvihování kalicha se plně rozšířilo až v 16. století. Plně bylo zavedeno v misále svatého Pia V. V 13. století začalo být pozdvihování ohlášeno také věžním zvonem. V křesťanských dobách lidé při tomto zvonění poklekali i doma a na poli, aby tak uctili pána, který sestoupil v chrámě na oltář. Z úcty k eventuálním částečkám hostie, které mohou ulpět na prstech, ponechává kněz palce a ukazováčky stisknuty až do abluce po přijímání. Luther byl proti pozdvihování, protože v něm viděl výraz oběti a předčasný vrchol. Strpěl je kvůli slabým. Oddělenou konsekrací chleba a vína je na oltáři dokonána oběť. Nejedná se tedy jen o Kristovu reálnou přítomnost, ale také o obětní dění. Oddělení těla a krve ve způsobách chleba a vína zpřítomňuje Kristovo skutečné vykrvácení na kříži. Máme tedy při proměňování klečet v duchu u paty kříže a prosit pána, aby nás obmyl svou krví. Musíme tedy vzbudit živou víru ve zpřítomnění kalvárské oběti, abychom mohli získat její milosti.
unde et memores. Dvojí proměňování znamená plné obnovení Pánovi oběti a objektivní památku na jeho smrt. Modlitby po proměňování to dále rozvádějí a obětují Otci jeho tělo a krev. První modlitba po proměňování navazuje na slova to činíte na mou památku. Utrpení Božího syna nazývá blaženým, protože nám sjednalo vykoupení a samotnému Kristu pak svrchované oslavení. Již modlitba Suscipe Sancta Trinitas v obětování poukázala na to, že zmrtvýchvstání a na nebe vstoupení patří k plnosti Kristovy oběti. Touto připomínkou se také zdůrazňuje, že Kristova smrt znamená vítězství a Boží syn je na oltáři přítomen jako živý a se svým oslaveným tělem, které je nyní v nebi u Otce. Druhá připomínka svatých. Po modlitbě za zemřelé a jejich nebeskou blaženost prosíme také pro sebe o společenství se svatými. Modlitba se koná ve velmi pokorném duchu. Prosíme jen o určitý podíl na slávě svatých, a to nikoliv pro své zásluhy, nýbrž na základě Božího milosrdenství. Na znamení pokorné kajícnosti bije se celebrant od 12. století při prvních slovech modlitby v prsa. Tato slova pronáší poněkud hlasitěji, a to od 9. století, tedy od doby, kdy se kněz modlí kánon tichým hlasem. Nyní jsou jmenováni další svědci. Tuto skupinu 7 mužů a 7 žen vede svatý Jan Křtitel. Jelikož ho Kristus nazývá největším z těch, kdo se narodili z ženy, byl ve starověku pokládán po Matce Boží za největšího svědce. Svědci jsou seřazeni podle doby své mučenické smrti. Dnešní kánon končí 2 chvalospěvy, ve kterých se oslavuje Kristovo prostřednictví mezi Bohem a námi. V prvním chválíme Boha, že nám skrze svého syna daroval všechny dobré dary, ve druhém vyjadřujeme, že Bůh je dokonale chválen a oslavován jedině skrze Ježíše Krista. První chvála je vlastně závěr předchozí modlitby. Skrze něho, Pane, všechno toto dobré tvoříš, posvěcuješ, oživuješ, žehnáš a nám rozděluješ. V dřívějších dobách se na tomto místě žehnali pokrmy. Poté kněz odkryje kalich, poklekne a proměněnou hostií činí 5x znamení kříže, 3x nad kalichem a 2x v prostoru mezi kalichem a sebou. Oslava se uskutečňuje skrze Krista, s ním a v něm, Otci v jednotě, Ducha Svatého po všechny věky věků. V závěru této modlitby celebrant pozvedá hostii spolu s kalichem. Toto takzvané malé pozdvihování je mnohem starší než velké při proměňování a konalo se již v 7. století. Konečnou formu získal tento obřad v reformě misálu Pia V. Slova per omnia saecula saeculorum celebrant zpívá nebo hlasitě pronáší a lid odpovídá amen. Toto amen nazývá svatý Augustín podpisem pod kánonem. Dříve bylo v kánonu jediné, teprve od 10. století končí slovem amen i jeho jednotlivé modlitby. Materií pro mešní oběť jsou z Kristova ustanovení chléb a víno, protože tyto složky Kristus při poslední večeři proměnil ve své tělo a krev.
Od 8. století se používá chléb nekvašený, neboť takový byl použit při ustanovení Eucharistie. Východní církve používají chléb kvašený. Nekvašený chléb, který nepodléhá tak snadno zkáze, se jeví přiměřenější, neboť má představovat oslavené tělo bez poskvrny. Konsekrovaný chléb pro věřící se původně lámal z jedné velké kulaté hostie. Malé hostie se používají od 9. století. Mešní víno musí být zhotoveno z vinné révy. Jiné víno a nápoje jsou neplatnou materií. Barva vína není stanovena. Červené víno se převážně nepoužívá, protože zanechává na oltářních rouškách skvrny. Mletí obilných zrn a lisování hroznů potřebných pro zhotovení obětních darů je možno chápat jako předobraz utrpení, které Kristus na sebe přijal. Tak jako se spojuje mnoho zrn a mnoho hroznů v obětním chlebu a vínu, tak se mají ve svatém přijímání věřící spojovat s hlavou mystického těla a ostatními věřícími jako jeho údy. S pokornou prosbou se spojuje vnější gesto. Kněz se sklání a líbá oltář na znamení úcty a vnitřního spojení s obětí. Vyprošované požehnání, které se vylévá z obnovené kalvarské oběti, symbolizují znamení kříže nad hostií a kalichem. V druhé části modlitby za zesnulé je řeč o těch, kteří odpočívají v Kristu, a vyprošuje se jim místo občerstvení, světla a míru po utrpení, které ještě snášejí v místě očištění. Na závěr této modlitby dělá kněz poklonu při slovech Per Christum Dominum Nostrum, i když zde není vysloveno jméno Ježíš, při kterém je poklona předepsána. Je to zřejmě pozůstatek dřívější zvyklosti, kdy byly i tyto úklony běžné. Proč právě na tomto místě? Středověk v tom spatřoval vzpomínku na Spasitele, který při umírání sklonil hlavu a sestoupil do říše mrtvých, aby osvobodil starozákonní spravedlivé. Také zesnulí mají zakoušet plody oběti, i když nemohou přijímat. Křesťané byli vždy přesvědčeni, že pro duše v očistci je velkou pomocí, když se za ně modlí při mši svaté. Svatý Cyril Jeruzalémský ve svém poučení o mši svaté říká: pak se modlíme za naše rodiče, biskupy a vůbec všechny naše zemřelé. Věřím totiž, že duše, za které se modlíme během nejdražší oběti, mají z toho velký užitek. Když byl svatý Bernard jednou v Římě, spatřil během mše svaté zemřelého, za kterého přinášel mešní oběť, jak ho vede anděl po žebříku do nebe. Dotyčný chrám se nyní jmenuje Sancta Maria Scala Coeli, Maria žebřík do nebe. Církev se oficiálně modlí jen za ty, kteří k ní náležejí a zemřeli v pokoji. U jiných se musíme obávat, že upadli do záhuby a že naše modlitby jim již nepomohou. Svaté přijímání. Slovo komunio znamená sjednocení. Tak jako chléb a víno slouží člověku za pokrm pro tělo, tak Kristus pod těmito způsobami dává své tělo a svou krev za pokrm pro duši. A tak jako se potrava zcela sjednotí s tělem, tak nás vnitřně sjednocuje přijímání s Kristem. Při přijímání kněze je každý jeho jednotlivý pohyb doprovázen veršem žalmu a tichou modlitbou.
když uchopí kalich, říká: Čím se odměním pánu za všechno to, co mi udělil? Vezmu kalich spásy a budu vzývat jméno páně. Chválit a vzývat budu pána a budu v bezpečí před svými nepřáteli. Žalm 116, verš 12. Během doby církev pod vedením Ducha Svatého pronikala stále hlouběji do významu eucharistického tajemství. To vždy byla a je její potřeba, aby v zacházení s tímto předrahým darem, zvláště při rozdělování svatého přijímání, projevovala svou víru v Krista a své klanění. Tak vznikl obřad, který velmi výrazným a přiměřeným způsobem vyjadřuje to, co církev o nejsvětější svátosti oltářní věří. Ekce aluzei, ekce gitoli peccata mundi. Na znamení klanění poklekají věřící u mřížky. Kněz jednoho každého žehná hostií, klade mu ji přímo na jazyk a říká slova: Corpus Domini Nostri Jesu Christi, custodiat animam tuam in vitam aeternam. Amen. O tomto způsobu svatého přijímání říká instrukce Memoriale Domini. Původní praxe zajišťuje spolehlivěji žádoucí úctu a náležitou důstojnost při udělování svatého přijímání. Vzdaluje nebezpečí zneuctění eucharistických způsob, pod kterými je Kristus jedinečným způsobem zcela přítomný jako Bůh a člověk, a to podstatně a trvale. Podporuje pečlivost, s jakou církev doporučuje dbát o úlomky posvěceného chleba. Protože to, co necháš upadnout, máš chápat tak, jako bys ztratil své vlastní údy, řekl svatý Cyril Jeruzalémský. Během svatého přijímání drží ministrant paténu. Je to pozlacený talířek, který má zabránit, aby úlomky posvěcených způsob nedopadly na zem, protože s Tridentským koncilem vyznáváme, že v této nejdůstojnější svátosti Eucharistie je pod obojí způsobou po rozdělení obsažen celý Kristus. Již svatý Cyril Jeruzalémský nabádá: Dávej pozor, aby se z eucharistických způsob nic nestratilo. Protože, pověs mi, kdyby ti dal někdo zrníčka zlata, neopatroval bys je s největší pečlivostí, abys ani nejmenší nestratil a neutrpěl škodu? Oč více se musíš mít na pozoru, abys nestratil ani zlomeček toho, co je nekonečně cennější než zlato a drahokamy. Kde se nedbá na vnější úctu, nutně musí utrpět vnitřní úcta a víra ve skutečnou přítomnost pána ve svátosti oltářní. Po svatém přijímání následuje purifikace.
Dříve než kněz očistí kalich, naleje mu ministrant za tiché modlitby víno a vodu na čtyři prsty, kterými se dotýkal těla páně, a pak je může opět oddělit. Některé gesto znamená více než slova. Komunio a postkomunio patří k proměnným částem mše svaté. Původně bylo komunio zpěv žalmu. Podobně jako introit při příchodu k oltáři, tak komunio doprovázelo rozdělování svatého přijímání. Dnes má komunio souvislost s myšlenkou dne. Obsahem postkomunia je většinou prosba, aby svátost měla svou plnou účinnost. Celý obřad závěrečného požehnání je obrazem onoho požehnání, které dal Ježíš na Olivové hoře učedníkům před svým na nebe vstoupením. Vyvedl je pak směrem k Betánii, zvedl ruce a požehnal jim. A zatímco jim žehnal, odloučil se od nich a vznášel se k nebi. Oni se mu poklonili a s velikou radostí se vrátili do Jeruzaléma. Je zcela přiměřené, že věřící, podobně jako apoštolové při nanebevstoupení, ke kněžskému požehnání poklekají, protože skrze ruku kněze jim žehná sám Bůh. Poslední evangelium. V celé struktuře mše stojí poslední evangelium v symetrii ke stupňové modlitbě. Zatímco tam stálo, sešli své světlo a svou pravdu, v posledním evangeliu nacházíme odpověď, která mluví o pravém světle, které osvěcuje každého člověka přicházejícího na tento svět. Ježíš byl na světě a svět povstal skrze něj, ale svět ho nepoznal. Do vlastního přišel, ale vlastního nepřijali. Všem, kdo ho přijali, dal moc stát se božími dětmi, těm, kdo věří v jeho jméno. Při slovech a slovo se stalo tělem a přebývalo mezi námi, kněz v klanění pokleká, jako kdysi boží slovo v Nazaretě sestoupilo do lůna Panny Marie, tak nyní Kristus na slovo kněze sestoupil na oltář. Jestliže jsme správným způsobem spolu slavili mši svatou a alespoň poněkud poodhrnuli závoj tajemství, můžeme říct, viděli jsme jeho slávu, slávu, jakou má od Otce jednorozený syn,
plný milosti a pravdy. Deo gratias, Bohu díky. Jeden kněz nám řekl, člověk, který se třikrát za sebou zúčastní tradiční mše svaté a potom přijde na Novus Ordo vedené modernistickým knězem, musí si nutně položit otázku, zda je vůbec ještě na mši.